Jedna věždba, dvě děti a tři osudy. Zdár, jsem easy. Vítám vás u videa věždba Harry Potter versus Neville Longbottom. Myslím, že by vás tohleto video mohlo bavit, protože je to taková konspirační teorie. Já nevím, jestli se to dá nazvat konspirační teorii, když o tom tak přemýšlím. Spíše to polemizování nad tím, jestli je Harry Potter opravdu takovej hrdina, za jakýho se má, anebo mu Neville šlape na paty. Nejdříve bych měla začít věžbou od Sibily Trelawneyové, což moc dobře víte, je profesorka bradavicí, která učí jasnovědectví. A podle ní se odvíjí úplně celý story o Harry Potterovi, protože ta nám předpověděla, co se bude dít. Příchod toho, v jehož moci je porazit pána zla, se blíží. Pán zla ho poznamená jako sobě rovného, on však bude mít moc, jakou pán zla nezná. Neboť ani jeden nemůže žít, jestliže druhý zůstává živ. Beru si k ruce pomocníka, což je pátý díl Harryho Pottera, Fénixův řád, a přečteme si teda doslovné znění, jak zní věždba Příchod toho, v jehož moci je porazit pána všeho zla, se blíží. Narodí se těm, kteří se mu již třikrát postavili, na samotném sklonku 7. měsíce roku. A pán zla ho poznamená jako sobě rovného. On však bude mít moc, jakou pán zla sám nezná. Proto jeden z nich musí zemřít rukou druhého. Neboť ani jeden nemůže žít, jestliže druhý zůstává naživu. Ten, v jehož moci je porazit pána všeho zla, se narodí, až 7. měsíc bude umírat. Vyslechli jsme si tady věždbu od profesorky Trelawneyové, která nám předpověděla, že ten, který porazí Voldemorta, tak bude dítě, který se narodí na konci července. No ale máme tady dilema. Narodili se dvě děti, a to Harry Potter 31. července 1980 a k tomu se narodilo ještě jedno dítě, a to byl Neville Longbottom, který se narodil o den dříve, takže je o den starší než Harry. A to 30. července. Vtipné na tom je, že když Trelawneyová vyškla tuhletu věždbu, tak tady takhle na štítku té věždby, tak je napsáno Dark Lord and a je tam otazník. A dopsalo se to až pak, až si Voldemort vybral toho, proti komu bude bojovat. Mohl si vybrat Nevilla anebo Harryho. Nakonec teda zaútočil na Harryho, ho podle věždby poznamenal a určil ho za sobě rovnýho, nebo spíš ještě lepšího, než je on sám. A tím pádem bylo tady takhle na věždbu dopsáno Harry Potter. Máme tady teda dva kluky, který se mohli stát vyvoleným, ale nakonec je to tak, že Harry vyvolený a Neville, který mohl být vyvolený. Nejlepší ale na tom je, že když jsem hodně koukala na to, jak tyhle dva kluci žijou, tak je to hodně podobný, jakoby paralelní svět, svět v zrcadle toho druhýho. Takže si jdeme rozebrat, jak to vlastně je. Dětství. Když se podíváme na to, s kým kluci vyrůstají, tak vidíme, že Harry Potter vyrůstá se svými mudlovskými příbuznými, a to se sestrou své matky, Petunii, s jejím manželem Vernonem a jejich synem, který se jmenuje Dudley. Není to žádný med, co si budeme povídat, je odstrčený, nemají ho rádi, i když na to, že mají dost peněz a svému synáčkovi dopřávají úplně to nejlepší, tak Harry nemá absolutně vůbec nic. Nosí obnošené oblečení pod Dudleym, které je ale třikrát takové, takže to na něm hrozně visí, ale nemůžu říct, že by ho třeba týrali hladem nebo něco podobného, to určitě ne, protože na ně dohlíží Brumbál někde úplně ze zhora a hlídá, aby ten kluk vůbec rost a dostal se do bradavic. A pak tady máme Nevilla, který nevyrůstá se svými rodiči, ale vyrůstá se svou babičkou, která je, no co si budeme povídat, je to taková trošku uzurpátorka. Hned jak přijdou do bradavic, tak moudrý klobouk je oba dva zařadí do Nebelvíru, což je dost divný, protože Harryho Pottera chtěl zařadit do Zmiozelu a Neville svýma vědomostma a tím, jak se chová, by spíš patřil do Mrzimoru, ale oba skončili v Nebelvíru. Rodiče. Oba chlapci jsou siroci. Dá se to tak nazvat, protože Harry Potter nikdy svoje rodiče nepoznal. Jo, jako malej asi ano,
ale to si nepamatuje, přece jenom raný dětství, tam moc vzpomínek nemáme, nebo si myslíme, že máme, ale nemusí to tak vůbec bejt. Harry Potter hrozně touží potom se setkat se svými rodiči. Tomu umožní zrcadlo z Erisedu a on zjistí, jak vlastně vypadali, je nadšený a nechce se od toho zrcadla odlepit. Proto ho potom Brumbál dá pryč. Já si myslím, že Harry Potter má ze strany rodičů hrozně velkou lásku. Díky lásce, právě kterou jeho matka Lily k němu měla, tak Harry Potter přežil útok Voldemorta. Kdyby to tak nebylo, tak už je kaput a měli bychom možná čtvrtku knížky? Ne, dělám si teď srandu. Harry Potter je obdivoval, když postupně zjišťoval, co všechno udělali, že Lily byla velkou studentkou, všichni profesoři měli rádi, ale u Jamese tak vždycky ho bránil, což je jeho otec, a nakonec zjistil, že James byl takový šikanátor a nebyl to zrovna nejlepší člověk, s kterým byste se chtěli bavit. Byl z toho docela v šoku, nevěřil tomu, ale takový to prostě bylo a nějak se s tím musel smířit. A Neville? Neville rodiče sice má, ale leží v nemocnici u svatého Munga, kde jsou z nich pouze prázdné schránky, takže jsou to takový, dalo by se říct, blázni, kteří ani netuší, kdo jsou, proč tam jsou, proč existujou. A to je kvůli tomu, že Voldemort s jeho partičkou smrtijedů tak je týral, mučil je a bohuji co ještě. A teď si představte, že jste Neville Longbottom, jdete do té nemocnice a jediný, co jste kdy v životě dostali od svých rodičů, tak je obal od žvíkačky, který mu jeho matka podává v té nemocnici. A ani v podstatě neví, že je to jí syn, takže Neville se celou dobu dívá na své rodiče, který by rád znal předtím, než se tohleto všechno stalo, ale nemůže. Kdo je na tom teda líp? Harry Potter nebo Neville? Dospívání. Když porovnáme dospívání obou chlapců, tak je to tak, že Harry Potter, když nastoupí do Bradavic, zařadí ho do Neberwieru, tak získá ty nejlepší přátelé na celý život, což je Ron s Hermionou. Učitelé ho berou, myslím, že ho mají i docela rádi, třeba Hagrid, Brumbál, Minerva McGonagallová, Kratiknot, vlastně úplně všichni ho přivítají v té škole s otevřenou náručí, protože je tam ten vyvolený, ten, který přemohl Lorda Voldemorta. A když se podíváme na Nevilla, tak ho sice moudrý klobouk zařadí do Neberwieru, ale je sám, nemá kamarády, nic mu nejde, je to nemehlo. A co si budeme povídat, jako vyrůstat sám? Už vám asi tak moc tragický osud Harryho Pottera nepřipadá, co? Mně připadá, že Neville Longbottom je na tom mnohem hůř. Ale co si zase budeme povídat, Harry Potter zase není takový kádr, že by byl chytrý nebo tak, kdyby neměl Hermionu Grangerovou, tak si myslím, že u spousty předmětů propadne, nebo mu aspoň nepůjdou tak, jak mu šli. Nehledě na to, že mu pomáhal vlastně i princ dvojí krve, což je Snape, když podle něho míchal lektvary a Křiklan byl z něho naprosto nadšený, což u Nevilla se říct moc nedá. Ale je pravda, že se potom našel bylinkářství, což je dobře, aspoň něco. Už zase, bylinkářství, co jakákoliv k tomu nejvíc sedí. Ano, Mrzimor. Pořád si myslím, že ten moudrý klobouk někde udělal chybu. Ale otázkou je, že pokud by ho zařadil do Mrzimoru, jestli by se jeho babička už nezbláznila, protože docela trpěla na to, aby všichni byli v Neberwieru, celá rodina. Neville hrozně toužil potom být s někým v partě. První, druhý díl jsem si hrozně moc čímala, že by Neville hrozně rád patřil do party ke Golden Triu. Nepovedlo se mu to. Nikdy se mu to nepovedlo. Máme tady zase takový dvě věci, které mě hodně štvou, a to, že Harry Potter, když vyrůstal a udělal něco správně, třeba hrál Fanfarpál, stejně jako ho jeho otec, tak každý ho chválil a říkal, wow, vy jste šikovnej, to bylo jasný, že budete hrát taky Fanfarpál, nebo právě v těch lektvarech. Všichni ho pořád chválili a dělali z něj bůh ví co. Ale když si vezmete Nevilla, tak ten byl peskovaný doma od babičky a potom v Bradavicích vlastně úplně skoro každý učitel tak furt měl nějaký keci, furt byl něco, nějaký problém s ním, furt někdo měl nějaký hemzuláky. Já nevím, já bych asi, když o tom tak přemýšlím, tak já bych absolutně nedala dětství, jako měl Neville Longbottom, protože on musel mít hrozně neuvěřitelně velkou kuráž a odvahu a nevím, já nevím, jak to mohl zvládnout. Já si myslím, že kdyby to bylo v dnešní dítě a nějaké děcko by si to zažilo,
tak to není vůbec dobrý. Protože každý učitel ho pořád ponižoval a jeho babička mu hlavně pořád říkala, že nikdy nebudeš jako tvoji rodiče, protože jeho rodiče, tehdy, než je začali mučit, tak byli bystrozorové, což je důležitý říct. Když potom Neville vlastně svoje rodiče viděl už jenom jako blázny, tak s čím si měl porovnávat? S tím, že nikdy nebude blázen, nebo tím, že nikdy nebude něco víc? Já si myslím, že tohle je na jednoho malýho kluka hrozně moc. A teď mi řekněte, jestli je Harry opravdu takovej hrdina, za kterýho se celou rumu má, anebo mu ten Neville šlape na paty, nedej bože, dávno ho přeskočil. Protože prožít si úplně tohleto všechno a sám, protože nikdo jiný se s ním ani nebaví a nikdo mu nerozumí, protože si nikdo neprožil to samý, tak musí být hrozně těžký. A osobně mám Neville Longbottoma za mnohem většího hrdinu, než je Harry Potter. Rozumím, mrzí, že Rowlingová postavila Nevillea opravdu na tu pozici, že je neustále zesměšňován a nikam nezapadá, i když by měl, protože jeho rodiče taky byli velehlasní. Třeba se podívejte na Horácia Křiklana, který ho celou dobu přehlížel úplně neprávem. Harryho Pottera si předcházel, toho strčil do křikova klubu, ale Neville, aby se mohl dostat na tu jejich oslavu nebo co to bylo, tak dělal jenom číšníka a nosil tam jídlo a byl hrozně ponižovaný, aspoň tak mi to teda připadalo. Harry Potter má neviditelný plášť, Pobertův plánek, super kámoše, který mu pořád jenom pomáhají. A Neville má sebe. Je to takový hrozně zvláštní, ale já se nedokážu představit, že opravdu někdo takovej je a jestli opravdu jo, tak wow, obdivuju ho. Já vím, že pro normální smrtelníky, kteří se podívají na filmy, kteří si přečtou knížky, tak si řeknou, jo, Neville, dobrá postava, jenom taková vedlejší, no, moc mě nezajímá. Ale Harry Potter, wow, to je někdo. Já to mám úplně naopak. Neville je někdo, kdo byl Harry Potterovi úplně upozaděný a hrozně mi to mrzí. Byla bych hrozně ráda, kdyby se vydala nějaká kniha z pohledu Nevillea Longbottoma, protože by bylo hrozně fajn si to přečíst a vidět, jak se na to dívá svýma očima. Já doufám, že se vás nějak nepohoršila tím, že se vám řekla svůj názor na to, jak to vlastně cítím. Určitě budu hrozně moc ráda, když mi dolů do komentářů napíšete, kdo je pro vás víc, nebo je nějaká postava ve filmech, která tam nebyla skoro vůbec probíraná, ale chtěli byste něco o ní vědět víc, tak se na to třeba pak můžeme podívat. Budu ráda, když se mnou budete komunikovat tady v komentářích a třeba rozebereme Harryho, Neville, třeba budete mít spoustu argumentů na obranu Harryho, dobře, probereme to, třeba s tím nebudu souhlasit, třeba budu a uvidím ho zase trošku z jiné strany, ale těžko říct. Jsem moc ráda, že jste tady se mnou, že se na videa díváte, jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like, hoďte mi tam ten super komentář, ať to můžeme pořádně v těch komentářích rozjet a já se na vás budu těšit u dalšího videa.